at some point it doesn't actually show up as anger, it just shows up as passion. Někdy se tahle energie vzteku neprojevuje jako vztek, ale prostě jako vášeň nebo nadšení. And the word anger has gotten such a bad rap. A pro nás je to slovo vztek nebo naštvání získalo strašně negativní dojem. That it's natural, that we're told that it's evil. My jsme na to zvyklí, že takhle se nám to tvrdí, že vztek je špatná věc. And always it's only that something matters to you. That's why anger shows up. Ale přitom je to tak, že vztek se objevuje jenom proto, že je pro nás něco důležité, na něčem nám záleží. It's always a reflection of a heart, someone's heart. Vztek je vždycky odrazem toho, co má někdo v srdci. It's when this energy is held in and not given space that it then erupts like a volcano. And that's where the problems are in the violence that's happening in the world. Ale pokud tu energii zavíráte a stlačujete ji, tak ona časem prostě musí explodovat. Proto je ve světě násilí. Where then people fight and move this energy in some way that is inappropriate and unconscious. A potom lidi bojují a tuhle energii nevědomě směřují nějakým způsobem, který není vhodný. And sometimes people can feel righteous that they go on a walk for whatever to support, some sort of rally. A někdy lidi mají pocit, že mají si nějak jako vydat něco s tím dělat a nějak toho využít a dát to najevo. And it actually, whatever you're fighting about, actually accentuates and gives energy to exactly what you don't want. Ale když takhle proti něčemu vystupujete a proti něčemu takhle očividně bojujete, tak o to víc energie tomu dáváte, té věci, kterou vy chcete, proti které chcete bojovat. I saw a beautiful posting on Facebook just yesterday that was very accurate. It said, first we had a war on drugs, and then there happened to be, it seemed to accentuate more drugs to happen. Já jsem k tomu viděla takový pěkný příspěvek na Facebooku včera. Tam se psalo. Například jsme měli válku proti drogám a výsledek byl ten, že je ještě víc drog. And then there was a war on terrorism and now there's more terrorists. A pak jsme vedli válku proti terorismu a výsledek je ten, že je ještě víc teroristických útoků než dřív. So this poster suggested we have a war on farm food. A potom ten plakát říkal, tak z toho plyne, že teď je na čase vést válku proti farmářským trhům. A war on organic farmers. Začneme vést válku proti biofarmářům. Right? You see, we're here in the Czech Republic. I'm sure you've heard of Mr. Trump. Yes. Teď jsme v Česku, ale určitě jste slyšeli o Donaldu Trumpovi. Right? The amount of energy that's going towards him because of all of that is actually what's supporting him. A právě ta energie, která jde proti němu, je to, co ho podporuje. And some of the stuff that he's saying is tapping into unresolved anger in people, and they feel good to be able to let it live and to spit it out towards people. A spousta toho, co říká, to je ten potlačovaný hněv, který se takhle kumuluje. A spousta lidí to vyhovuje, že teď to můžou vyplivnout proti nějakým jiným lidem. Tu svoji vlastní frustraci. And that's partly why anger has gotten this bad name, because it's the energy behind these hurtful actions. Proto si vztek nebo naštvání získali tu špatnou reputaci, protože oni často stojí za těmi špatnými projevy, za tím chováním, které není pěkné. Right? But it's just like a cigarette. The cigarette isn't what is harmful. It's just a cigarette. It's what someone does with it that creates whether it's harmful or not. Ale to je jako s cigaretou. Cigareta sama o sobě špatná není. Nebezpečné je až to, co s ním provádíte. So it's how are we with this energy, this aspect that's truly, simply human. Tahle věc, jako naštvání, je naprosto lidská a přirozená. Otázka je, jak s tím potom nakládáme.
And if we're living the passion fully, then that energy is already transformed. A pokud žijeme plně a pokud žijeme s nadšením, tak tyhle energie se můžou proměňovat. But I haven't honestly ever met anybody who doesn't have some access to anger. A neznám nikoho, kdo by vůbec neměl žádný kontakt s naštváním. It's a wonderful, wonderful, passionate energy that you can use in artwork, that you can use to clean the house. Naštvání je nádherná energie. Můžete ji využít k tomu, že ji proměníte a směřujete třeba do nějaké umělecké práce, nebo do toho, že uklidíte dům. It's a fuel. You can use it for cycling up to the top of a mountain. Je to jako palivo. Jako když třeba potřebujete na kole vyšlapat do kopce. You can use it as that fuel. Just say, damn it, I'm going to make it. Je to ta energie, která vám pomůže si říct, jo, já to zvládnu, sakra, já to zvládnu. Right? You see, it's the same energy. Vidíte, tohle je stejná energie, to naštvání a nadšení. So it's like just simply taking the lid off, letting it breathe in its sort of most primal state of just being angry, and then you can utilize this energy because it becomes free moving in the body. Takže jde o to, že vy tuhle energii jakoby odzátkujete, necháte ji, aby tím tělem volně plynula, protože to je jeden z těch úplně primárních pocitů, tady ta silná energie. It becomes embodied. A ona se vlastně takhle stělesní. Very alive. Ožije. You see that? Can you see that that's lived here? Vnímáte to tak? Cítíte tu sílu? Right? So it's an energy that's available that's not used a whole heck of a lot consciously. Je to energie, kterou máme celou dobu k dispozici, ale málo kdy ji vědomě využíváme. And just this amount of time that we are spending saying yes to this energy changes the whole world, changes it for all human beings. A stačí jenom takhle chvilka, jak jsme si to vyzkoušeli. A už během téhle chvíle se mění všechno pro celý svět. Because somewhere in the oneness, the lid's taken off and it's allowed and okay to be itself. Protože někde v rámci téhle univerzální jednoty se odstranilo to víčko, odzátkovalo se tahle emoce a může žít. So whatever it was, whether it was a coworker or someone you're working with that initiated this anger to come alive, how do you feel about that person or that situation now? Takže ať to bylo cokoliv, co ve vás vyvolalo ten vztek, ať to bylo třeba něco v práci, jaký z toho, nebo z toho člověka, který to vyvolal, máte teď dojem? Jaký je to pocit? Anyone? Sorry? Respect. Just I feel I cannot say I feel because I don't know how to hate. So it's just respect everybody. So after what we did, I feel respect the situation. Mm-hmm. Nothing negative. So it transformed. Yes. Takže je to vlastně respekt. Já neumím nenávidět a tohle vyvolalo opravdu takový jako respekt vůči té situaci. And how about you? If you think about the person at the beginning. My brother, of course, I feel it more difficult to feel anger. Right now, so how do you feel about him now? Nice, neutral. Mm-hmm. Right? Takže teď z toho naštvání, které zmizelo, je neutrální pocit. To je můj pan stavitel, který mě staví samozřejmě účtový, že by měl teda. Pardon? Že to byl můj stavitel, který mě účtuje víc, že by měl účtovat. Mm-hmm. It was my builder. My builder charges me always charged more money than he should. Perfectly. Výborně. Right? Because then it gave some ammunition to do this exercise so clearly. Takže vy vlastně těm lidem můžete být vděční, protože oni vám dali munici pro to, abyste si tohle cvičení se vztekem mohli vyzkoušet. And what I'm suggesting is that every single time
you feel something's not okay, it's always an invitation to feel how you're triggered alive. A já bych vás chtěla vyzvat k tomu, aby vždycky, když máte dojem, že něco je špatně, abyste to brali jako upozornění na to, že ve vás chce něco ožít. An opportunity to feel the energy that gets disturbed alive in you. Je to příležitost poznat tu energii, která se ve vás takhle rozvířila. Immediately it changes the situation for yourself. A ono to už jenom tímhle obrácením pozornosti změní ten váš pocit. And it may change however the other person even acts towards you, but we won't know that until it happens. Ale může to změnit i to, jak se k vám bude chovat ten druhý člověk. Ale to nikdy nevíme, to se ukáže až potom. But I've heard of people experiencing what they would consider a miracle, that they would never have imagined that the other person would come forward to them and apologize, or I mean, there's so many examples of how relationships have changed once the energy's been simply allowed and felt. Ale slyšela jsem spoustu příkladů toho, že jenom díky tomu, že lidi v sobě tuhle energii uvolnili a nechali ji, aby se projevila, tak to mělo obrovský vliv na další lidi. Někteří to dokonce považovali za zázrak. Stalo se to, že z ničeho nic prostě ti lidi přišli a omlouvali se jim nebo jinak reagovali. It's a side effect. I invite you to not use it as a goal to change the situation. Ale já bych vás chtěla pozvat k tomu, abyste tady tohle považovali jenom za vedlejší účinek. Nedělejte to s tím záměrem, že chcete, aby to vyvolalo nějakou reakci. Dělejte to pro sebe. And I call it like this. One eye's open to see how it changes out there. One eye's looking in. Have I felt enough yet? Protože někdy to může dopadnout tak, že máte jedno oko otevřené, když si díváte, tak co, už se to tady někde ukázalo a druhým okem hledíte dovnitř a tak jo, už to cítím dostatečně, už to takhle stačilo. In other words, if there's an expectation prior to the feeling of the energy, that may not work as well. Jinými slovy, pokud to vaše očekávání na ten výsledek je silnější než ten samotný pocit, tak to nemusí fungovat úplně dobře. So just look at each other right now and just see what you feel about each other just now, since we walked and moved and let this energy live. Teď se rozhlédněte po ostatních a co vlastně takhle k ním cítíte, po tom, co jsme se tady vyzkoušeli, po tom, co jsme se takhle prošli a vydováděli se. Can you feel the difference? Vnímáte nějaký rozdíl? Větší blízkost. There's more nearness. There's less holding away, so that facade of separation is less. To je tím, že ta fasáda toho oddělování jeden od druhého se teďka rozplývá a mizí, takže proto můžeme být blíž. That's what causes the illusion of separation, is the holding ourselves away from ourselves. Ale to je jenom iluze toho rozdělení, která vlastně nás nutí držet se zpátky a ta nás i nutí držet se zpátky před sebou samotným. And so then sometimes immediately people think, okay, well, I'm going to really let all of myself be myself all the time. Někdo na to reaguje tak, že si řekne, tak jo, já teďka pořád budu sama sebou, ve všem se uvolním. But it's not kind of like that. It's as it comes, as you're invited to be with different energies, you'll be perfectly triggered in whatever direction is appropriate for you. Ale takhle to úplně nefunguje. To je věc, která přichází postupně. Ať se zrovna objeví cokoliv se ve vás zrovna aktivuje, tak s tím buďte. So you get to relax, it'll come to you. Takže když se uvolníte, ono to k vám přijde samo. And then it's like you were speaking the other night, that it's a different way of looking at life. So takže to je to, co jste říkal včera, nebo kdy to bylo, že je to jiný způsob, jak se můžeme dívat na život. That as irritating, frustrating, or whatever is happening, that it's actually an invitation,
Because first the habit will be to wait a moment, no, and try to change things out there or within yourself. A může to být tak, že se nám dějí věci, které jsou nepříjemné, které nás nějak dráždí. A my v první chvíli máme pocit, že bychom je měli změnit. Chceme s tím něco udělat, zarazit to. And then to remember, oh, right, wait a moment. Okay. Right away, you can feel where there's something's going on. You'll feel the energy kind of contracted. Ale potom si můžete vybavit, že je tady ještě ten jiný přístup a že vlastně máte v sobě nějakou tu zavřenou energii, kterou můžete nechat jít. That's the trying to do something, try to change it. Protože my jsme zvyklí, že chceme věci měnit, chceme něco dělat, o něco usilujeme. And then that can be the indicator. All right, what's happening? What's really going on inside? Just stop and feel the system. Ale ta nepříjemná situace je vlastně impulzem k tomu, abychom se v tom snažení zastavili a zamysleli se, co se teď doopravdy vnitřně odehrává. Co to ve skutečnosti je. To feel it energetically, because energy is simply energy. It's a neutral word. A vnímejte to jako energii, protože energie je neutrální záležitost. Right? It's the first description. The energy might be sadness, it might be heaviness, it might be aliveness. Vnímejte ten první popisek, co vás k tomu napadne. Ta energie může mít podobu tíhy, může mít podobu nějakého pocitu života, může to být to naštvání, jakákoliv taková emoce, ale je to vlastně energie. It's just easier to open to it when you recognize it's just energy that's alive and happening. It's moving right now. A pokud si to takhle uvědomíte, že je to jenom nějaká oživená energie, která se nějak rozhýbala, tak je mnohem snazší ji přijmout. Just easier. Je to jednodušší. So is there anything else that you'd like to share about what happened over here or how you feel right now? Chtěl by někdo se s námi podělit o to, co prožíval, jaký z toho má teď pocit? It feels warm in my stomach. Já se cítím jak trojroční. I feel like a 3-year-old. Maybe 4, in fact. And did you feel that way earlier, or did that shift to that since? A cítil jste se tak už předtím, nebo to přišlo až tady s tímhle? No, tu se to tak zvýraznilo. It became more intense. Já jsem spokojený, stále, kludný. I am content, I'm calm. Já jsem asi nějaký blázo. I must be a fool. Yes. Me too. Já jsem taky blázen.